Teď už jo. Ale říká, že chce jít zpívat. Ale ticho. Takže první scéna Fantazie v nesnázích. Fantazie v nesnázích poprvé. Vím, proč jste tady. Nevíte, co... Nevíte, co zní, co to? Ještě jedno. Fantazie v nesnázích podruhé. Vím, proč jste tady. Nevíte, co zní, co to? Naše královna je sama smrtelně nemocná. Už to dlouho nevydržím. Ale je jedna naděje. Atrej. Je to kluk jménem Atrej. Atrej. Falko, tady máš... Ještě jednou. Fantazie v nesnázích po třetí. Falko, tady máš fidget spinner. Zanes ho Atrejovi do San Donory. Počkej, nedělej s tou kamerou ty vlky, musí to být hladké, vem si druhou kameru. Můžem. Něco to poprvé. Paní Kral, jste v pořádku? Jo, jsem, ale nejde se ale nechci to. Neříkejte to bububu. Něco to po druhé. Paní královno, jste v pořádku? Ano, ale dejte si odstup, paní mě nespadnejte už na mě. Výborně, máme zase do toho natáčení. Děkuji zase zítra. Krásné, děkujeme moc, velikánský potlesk. A než se nám Lukášček a Silva připraví a něco zaspívají,